získat znovu. Chudá. Liška chudá. Hledala suchou, neúspěšně suchá si bere míček a... Na... Skalíková ještě na Štolbovou. Ta vrací jemně Skalíkové, rychlá střela, odražena před brankou. Rozhrávce se zmýlilo Brno, tam tedy promáchla Nikola Domonkosová. Chodov tedy může zpátky na míček a Mája Havlíčková. Suchá. Chudá. Vrací suché, výborná akce Chodová. Má výhodu od rozočích. Skalíková. Další střela a má výhodu od rozočích. Skalíková, další střela a spíše natlačila Kristýna Lechnerová. Na druhou stranu ale spěchá Chodov. Plášková na Kepertovou a je to přesilka. Koláčková a to je branka Brna. Střele Frantíkové. Kepertová a opět blok Mikšlové, ale tady zabe. Štolbové míček dochází až ke Kristýně. Hezky dokázala nahrát Havlíčkové. Kepertová opět na balonku. Havlíčková jde do střely. A před... Lechnerová posílá dlouhý balonek na Elišku Trojankovou, ta svým backendem prověří. Ale Domonkosová ztrácí a Kepertová hned může zakládat další útok. Plášková, míček se odráží před brankou, nakonec.